Výborně, výborně. Máme dokonce i intro, takže vás vítám, kdo se podívá se záznamu. Jedná se o českou hru, která se jmenuje Hrot. Dělá na tom teda asi jeden týpek, takže jdeme se podívat na kampaň. Doufám, že to nebude moc tmavé. A můžu si brát levely. A je to, já tady se můžu podívat to, takže polibně Gustave, OK. Kosmonautů. A potom jich tu pár, a to nevím, jenom se dostaneme. Takže máme novou epizodu. Aha, to je obtížnost, polibně Gustave. Ne, počkej, tak to nechápu. Nová epizoda, ne, kampaň, nová epizoda. Aha, takže tady jsou i jako typy kampaní, chápu to dobře, degustace. Tak začne to první, polibně Gustave. A tady je obtížnost. No já bych dal střední určitě, čistý štít. Nepřenáší zdraví a zbraně mezi levely, vypnout. Aha, že každý level můžu zapnout takhle zvlášť, začít úplně znovu, to je zajímavé. Spalovač mrtvol je na mě moc těžký, to jsme zkoušeli v demo a to bylo těžké. Dělomrt, tady bohužel u tohohle názvu se mi strašně líbí, takže možná bych se na to dal. Mazák, to si myslím, že je optimální. Bažant to ne a modrou knížku určitě ne. Takže přemýšlím nad Dělomrdem a Mazákem. Akorát si myslím, že to bude těžké na Dělomrda, nebo myslím si, hrál jsem to demo a bylo to celkem masakr. A já bych to zkusil, neskusil, Mazák. Dáme Mazáka, když mě to bude bavit, můžu to potom rychle projet. Čert, máme super rychlou myš, tak ji trošku zpomalím tady nastavením, dobrý. Tak, a možná uvidíme. Takže tady tohle je ta první level, něco s Gustavem, to už jsem zapomněl. Já přesně to jsem nechtěl udělat, to je zoom. Ale při tom zoomu nemůžu, no takhle, můžu střílet, ale tím, že je to na prostředním tlačítku myši, tak to nejde. Pravým házet granáty mi přijde nepraktické nastavení, výborně. Ovládání. A uděláme to jednoduše, já budu pravým kopat, protože to mi přijde jako lepší. A házet granáty budu Mou 4, proč ne? Výborně, takže tohle je pro mě takové přirozenější. Ohýnek. Dobré. Klikat se tu nedá, dá se jenom skakat, ale klikat se nedá. Jo, že takhle to jsou prostě takové akční a prostě pravým palcem si házím granáty, takže to není špatné, granáty došly, výborně. Hele, vrcholnou povinností a věcí ctí každého občana je obrana vlasti a jeho socialistického zřízení, OK. Takže to je nějaké komunistické doby asi. Což by odpovídalo možná tomu stylu. Použít. Aha, hra mě tady učí, výborně. Zpátky už to nejde. Máme dokonce baterku, výborně. Dobré, vybuchuje. Daj se to nabít, ne, to se nenabíjí, dobré. Ty hajzle. Dobrý, tohle na rozjezd trošku takové, no řekněme si myš. Pozorovatelná, OK. A tady už máme... Mám úkol zničit rozvaděči, naboje, nice, počkat. Ale granátem bych to podle mě rozbil. Ten nemám. Teď nějaké seženeme, pozorovatelná. A uvidíme. Počkat. Tam je metro, to je značka pro metro. A to je nějaký tyto, počkej, to je nějaký divný. Můžu se skočit. Možná jsem to tam mohl dotlačit. Znič. Počkat. Znič rozvaděč. Počkat. Velice chytré. Na to se musí... To bude možná i skrývat hodně nějakých mizelých věcí, co je? Čo jsou nebezpečné? No vypadej. Hajzle jeden. Matriošky! What the hell? Počkej, to vypadá jako nějaký secret level. Tam jsou totiž obrázky.
Je nahatá. Teď je nahatá. Teď je tu nějaká sepie a teď je tu modrá sepie. Co mi to zdá? To si myslím, že může být nějaký secret. Ale nevím jaký. Výborně. Počkej. Nice. Konzerva. Nic. Hehehe, to je dobré. To je super, ty staré střílečky měly všechno do sebe. A sprcha, dost dobré, můžu se osvěžit. Tady týpek, mám granát, nice. Hajzla jeden. Dobré. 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 OK, to jsme takhle prošli. Se zavírá automaticky samo ty dveře. OK. Ty hajzle. Čo tam mě dobře ubřel. Můžu to ladit, ale... Polotučné mléko jsem získal, OK. Mám klíč nějaký. Hele, nice. Nice. OK, nice. Dobré, to. Zbraně přepínám rychle, to se mi líbí. Granáty mám 2. To znamená, že bych teoreticky mohl se vrátit. Tak jsem říkal, že můžu... Klíček. Jo, mám klíč, nice. To je to grcá. To bylo dobré. Telefon. OK. To je nějaký Garrick Masaryk, ne? Já můžu políbit, to je dobré. Hele, mapa vodních zdrojů a vodovodních řadů. Mapa vodních zdrojů a vodovodních řadů. OK. Hele, českosvětská mléka. Peníze. Mám 1 korunu, jsem boháči. Nice. Ty vole, tady je spousta takových pičovínek. Počkej. To je hajzl. Nice. Dost dobré, dost dobré. Nice. Jo, tu jsem přišel, počkej, ještě bych chtěl zkusit, tím, že mám 2 granáty. Tak bych chtěl zkusit, a to je taky nějaká márnice, nice. Co to je? Jo, to je mina, mám miny, dost dobré. Čili miny jsou na kterém? Na 6 jsou miny. OK, to není vůbec zlé, ale ještě jsem chtěl... Tady je tohle sto. Ne. Ne? Tak jsem asi debil. Možná se mi to jenom zdá. Že tam je ta rozhledna, to ne. Tady jdeme tu dma. Tady jsem to prošel. To je ta matrioška kouzelná, ale nevím, co dělá. No, nevím, jestli je kouzelná, ale něco dělá, já nevím co. Marnice teda tady nic není, to je nějaký pan Kostya a teď půjdeme nahoru se podívat. Tady jsem to vystřílel. Super, že zůstávají mrtvoly. Někdo by řekl blbost, ale moc důležité. A hlavně ji poznáš podle toho. A i pěkně ta krev je. Jako se jasně, jsou to kostičky, ale vypadá to... A i ty nápoje, jak se tu... to je fakt super. To jsou takové malé blbosti, ale dělají to tu atmosféru, že tady se jde vidět, že se to tady někdo vystřílel. A ten někdo jsem byl já. Takže toho si cením moc. Úsek pro ukrývané. OK, takže to jsou ukrývaní. Asi. Štáb. To jsme byli, ani jsme to aktivovali. Východ. OK. Výtah, nice. Bereme pistolku. Mám jenom 16 nábojů, to není moc. Mám všechno do brokovnice? OK, takže brokovnicem. Ukryt.
Tak tam to je jejich ukryt, já vycházím z toho krytu. Aha, teď jsem v tom metru, ano, tam je ten tlustěk, sakra. To je zmrt. OK. Nice, mina funguje. Dobré. Mina zafungovala, někde je ten tlustěk mrtvej, ale... Ty vole. Ty hajzle. Co to je? Koruna? Mám 2 koruny? Nice. Nice. Fuha, i ta hudba je dobrá, musím přiznat. Prostě je hudba dobrá. Zase tady nějak otvírat tím metrem. Kdybych se chtěl... ne, asi jezdím moc často, tam by mě to zabilo asi hned. To nějaký pokladek. Jako podělal bych se tam. Jestli tam není nějaký secret. Počkat, já mám safe, hra uložená, jdeme na to. Jestli by to takhle ještě, OK, blbost, takže load. Nice, je to dobrý, to je rychlý load. Čokl. Nice! Ta brokovnice je boží, vole. Protože má úplně mega impact, vej. Metro, stavba, československo-sovětské spolupráce, OK. Nemám klíček, potřebuješ aluminiový klíč. Tak jdeme ho najít. Telefon? Dobré. Potřebuješ běžný klíč, OK. Plesnivé, krvavé. Super, připomíná mi to hru Soldier of Fortune v tom metru, to bylo super. Wow, hajzly? Hajzly mají na chodbě. Pojďme na pány. Nice. Pojďme se co ještě na dámách. Vložky Balteronovi, ne, je to dobré. Zase, vidíš? Já si myslím, že tam je nějaký secret, o kterém nevíme. Já jsem to říkal. Objevená screech, no. Takže tam byla taky, ale mě to prostě nešlo hodit dobře granát. Tak jdeme na to. Jo, mám klíč. Aluminiový klíč, nice, OK, perfektní. Dementi. Když to hodím někoho přímo do ksichtu, tak je mrtvý, dobré. Takže můžu jít vrchem. Čem se dostanu tudma, ne? To je dobré. Běžný klíč. Brokovnice je moje nejlepší zbraň. To je dobré. Nejlepší. Balené plenky, nebo co to bylo? Au! Ty hajzle. Potušené mléko, OK. Může být. Nevyužil jsem ani ty vybušné barely, ale to vůbec nevadí. A jo, a běžný klíč. Zatím počkat, ještě MKM je mapa. Jo, to je super! Čekat, ale ten aluminiový klíč jsem využil, nebo chtěl využít. Tady ne, tam ne. Tady jsem blázen. Tady. Alright. A jsem venku z metra, ano, to je to, co jsem viděl, jste rozhledny, tady odsud. Slyším nějaké hajzly. Dobré. Čekám do pistole nějaké naboje. 61. Karel Gott, to je super. Karel Gott, mléko. Základ zdraví, OK, může být. Co to je? Může být. Tuhle jsem se předtím díval. No, ten pes nemá moc velkou vydrž, ale je celkem silný. Což se mi líbí. Takový glas kanonek. Dobrý. Pivnice. To může být jako na pivo, anebo to může být jako pivnice sklad slovenský. Roztočit, nice.
Tenhle zvuk je mačkám použít a nic to není na použití. Aha, když zmačknu dvakrát ten samý čudy, tak se mi to nabije, to dobré, jakože zbraň. Když udělám takhle pistol a teď zmačknu znovu pistol, tak to dobije, to dobrý. Protože to není reload, ale tohle je jako místo reloadu. Z brokovnici do baráku. Harry. Hele, můžu rozehrát. To fakt funguje, počkej. Nebo ne? Můžu tady, já se to posral, no tak smola. Můžu hrát se všema, aha. Look, wow. Počkej, to bude nějaký achievement určitě. Tak. Nice. Není, nevadí. Ale stane se, ups, dobrý den. Jsi připadal jako ten, vole, Duke, vole. Tesla, já jsem ji rozbil, sorry. Tyhle stejné chodby se mi líbí, protože už jsem na ně přišel. Ne, já jsem mohl zabít ještě dalších pár. To je tolik skryší. Hrdé vítězství kosmonautů, ok. Ale dobré, tak chápu už, že jsou konce. Super. A pěkně. A přináším si zbraně, což se mi líbí. Luna. Ok. Kulturní dům. Nice. Potřebuješ rezavý klíč. Ok, popelnice se otvírají. Auto. Rozbil jsem Škodovku 100 Orava, nebo jak se to ne. Můžu rozbít tohle, ale nechci plitvat na to. Počkej, co to je? Občané, zachovejte klid a dbejte svědomitě všech pokynů Národního výboru, ok? Stříc sjezdu KSČ. Ok. Dveře se otevřou jinak, jo, to znamená ze zadu. A nebo nějaký zařízení. Hele, je popelníky staré, to jsem úplně zapomněl. Dobrý. Máme nějaký sapík, to se mi líbí. Ups. Dobře, granátek. Nice, to se mi líbí, dobrá gana. Hele, zahrajeme si, co máte rádi? Michal Davida? Počkej, to dobré. Počkej. Ne, špatně, počkej ještě jednou. Ne. Počkej, špatně, úplně blbě. Ne. Blbě, počkej, tak to teda je. Ne. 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 Nejsou to ovčáci? Když se tam bude, hajzle. Brokovice je lepší, ale to tam mám na boju. Ale neschám si sapík. Světelmety. Rudé právo, nice. Skladiště, ok. Grcá, vole. Březen MDŽ, 8. březen je den žen, ok. Všichni poctiví občané republiky volí kandidáty Národní fronty, ok. Stříbrný, 5 korun. Políbeme. Gustava Husáka, jak jsme. Město Kladno zdraví slavnou sovětskou armádu, ok, může být. Tak co to máme dál? Kytka. Jídlo. Televizor. Ale tam je nějaká sovětská raketa, ale jsem ještě nebyl. Luna. Aha. OK. Venku. Nic, dobrý. Jak se to soustředí? Jo, takhle. Lenin. Soudruh Lenin. Věčný Lenin žije a bude žít, OK. Čili to jsou nějaké secrety, ale to se mi líbí. Ty vole, dobří hajzlí, ti čokli. Ty hajzlík jeden. Neskoušel, ne? Co náboje? Aha, tam ne. Co to je?
to mě chodí nějací kosmonauti. Aha. Au. Jak jsi skočil, parchant? Ale brkovice, to bych chtěl. A počkej, ještě na co nechci jít úplně. Protože tady bylo více nějakých místností, kam se podívat, ne? Tak počkej. Takhle já můžu jít dovnitř dma. Protože... Počkat. Nekopejte do hasičského přístroje. Já jsem debil. Rozbijeme auto, protože proč ne? Ty vole, to jsem posral. Ale to je husté. Počkej, tady odstřelím hajzla. Nice. To jsem si zahrál na klavír. Tak. To je hnus, jak nesejfuješ, tak jsi šprdelý, vaj. Tady jsem si přečetl právo dnes. Pan Grcal, políbeme Gustava Husáka, co to je? Vůbec nevím. Tak, jsem se podíval na kazetu, nic nebylo. Napíšeme si tady všechno Lenina. Ty vole, musím safeovat. No, když jsi zvyklý na takové věci. Ty vole. Safe. Mám klíč. Au. Jak ses tu vzal, ty hajzle? Mina? Ty vole. Mi pěkně nasrali. Jakože mi dali přesně přes držku, ale... Co tam je? Peníze? Jak to, že jsem to vzal předtím? OK, nice. Nice, mám další miny, nice. A teď jdeme dolů. Brokovnice, nice. Wow! Tyhle jsou hnusáci, vole. Nice. Čet, safe, tyhle, musím safeovat. Počkej, ještě se podíváme tady. Tady se dá něco rozbít. No ale to říkám, vole. Já tady se secretama se vyznám, vole. Klídek, vole. Takže počkej. Jdeme tady. Granát! Ty vole. To se dá nějakou... Teda to budou dělat ještě takové ryby, jo? Jinak? Aha! Ty kandy. Aha, už jsem otevřel jinak ty dveře. To se asi bude vypouštět, protože to je žebřík. Patna zábavů, tady moc. Klíček žádný nemám, potřebuji běžný klíč. Aha. No, nevím co, aha, počkat. Uděl. Dobrý. Fuh, nějaký raketomet. Safe. Nice. Byla se pouští na pouští, co se s ní děje?
A zapl jsem to, že jo? Zapl jsem to. Nabít. Co to bylo? A běžně klíč nemám ještě. Čekaj, k tomu jsem přišel. Vodník? K tomu jsem přišel. Jsem taky zapl. Potapič! Aha! Hajzl jeden, vole. Tyhle jsou hnusáci, vole, tyhle nemám rád. Takový strašidelňáci. Fuj! Dobré. OK. Luna, hele. Motorka, můžu jít na motorce. Safe? Někoho přejedu, vole. Zachovejte klid a dbejte svědomitě všech pokynů národního výboru. To můžu i smykovat, jo? Nice, do obchodu můžu letět s motorkou. Chci si vydělat prachy. Peníze, počkat. Godhaj 32 korun, kuřecí řízky 20 korun, hovězí zadní 42 korun, měrné pátky 18 korun, šunka vysoké jakost 90 korun. Vepřová pečeně 50 korun. A já nemám žádné klíče do prdele. Nice. Sovětská raketa. 30 let sovětského kosmického programu, OK. OK. Čo, můžu to tady, tady nemám klíč. Nice. Nice. SPŠ, měřící a řídící technika, OK. Přejímka zboží. Aha, já nemám žádné zboží. Ale možná nějaké dostanu. Nic. Dobrý. Dobré. To se žádné moc nábojů, tyhle hajzly. Klíč! Tak tam potřebuju. Nice. OK. Kurva, au. Nice. Červený čudlík. To je na proti hry, ne? A to ještě nechci, já chci to tady... Počkat. Aha, ne. Nechápu. Nebo chápu? Že by? Počkej. Aha, no dobré, tak to nic, jsem to chtěl zhodit. Jak se stopil klíček? A jak se stopil ten raketomet, to chci, vole. Když ho stisnu, tak je konec hry, ne? Chápu to špatně? Taky nic. To je nějaké divné. Možná, že není. Ne, aha, není, dobré. What? Aha, výborně, OK. Tak nevím, mě zmatlo tam to, že jsem předtím zmačkal nějaký červený čudlík strašně rychle a byl konec kola. Co to bylo? Hehehe, debile. Nějaký teleportační debil, vole.
Já jsem spadl do díry. To jsem nechtěl. A já. Sypni. Je to, že se to furt objevují, ty parchanti. Váš se mi to seká. Umřu. Nejsem se to neuložil, jsem idiot. Tady si to uložím. Safe. Mám nějaké zboží? Nemám. Tady to jsou lékárničky nebo nějaké plinky na obalování. Fuha, to jsem dostal pěknou sadu. Tady mám nějaký klíč, já mám nějaký běžný klíč, ne? Ale proč jsem nezískal ten klíč na tam ty předtím dveře? Lékárničky. Jídelko, nice. Co to je? Zaopiluji. To jsem nechtěl! Dobré. Přesně to jsem chtěl. To už je konec kola, ne? Počkej. Se mi nelíbí, co chci nějak točit. Otevřou jinak? Jak jinak? Tady se nedá jít, tak počkej, naže. Ale blbost, aby tohle byl konec, že? Tak, musím si to ukládat, tady je právě quick save. Labutí jezero. S opičím králem. Tak, počkej. Dveře se otevřou jinak. Čiže tohle je nějaký rebus, asi bych řekl. Pokud se tyhle dveře otevřou jinak. Nečumte nikdo. No, OK. Aha, to se dají nahoru? Ne. Dá se jít tady nějak dolů? Uj, to píčete, boss! Požádám granáty. A víš co, mám miny. No pojď na mě, ty hajzle. Nemám raketomet. Nevím, jestli ty miny odpálím taky já, nebo ne. Ty vole, mu to trvá, než on to odpálí. Ještě na zdravíček. Takže nám ten raketomet. Tak ty vole, jak mě to mohlo zabít? Dobré. Mám 60 zdravíček. Mám raketomet, 2 rakety mám. Čiže já zkusím ho načíst pistolkou. Tady se rozhádí miny. Aha. Táčky. Ten bossíček je nějaký hajzl. To je opice. Bych se ho ale měl. Počkej, já zkusím načnout tím asi. Jo, to je lepší. Jo, tam se sekl, ups. Hajzli, je to ještě někdo naživu? Co to řve? Dobrý. Jaký kamikaze debil, vole. Počkej, ale počkej, to tady využijeme. Co si myslíte, že neumím hrát? Kurňa, to jsem nechtěl. No nevadí, já jsem chtěl vyskočit tam nahoru. Možná by jsou nějaké blbosti, to by se dalo vyskočit možná. Chat? Jasně, to se půjde takhle. Jsem genius. Labutě, dostal jsem první achievement. Můžeme to, čet, safe, ať mě to nezabije ta hra. No počkej. Neskočil jsem, jak je to možné? Počkej, vyjdeme tady do map. Ono tady jde. Výborně. Takže těžko říct.
dost dobré, dost dobré. Konec kola, to je ono. Nice. Za všechny obudy v levelu. Nice, to jsem taky udělal. Fuha.